Update dorazil, s ním dorazily i dvě nové brawlerky a dneska si v tomhle tom videu koupím B. Čau, moje jméno je Ogi a tohle to bylo intro a jenom mě vždycky jako rupne v bedně, já intro používám třeba půl roku, pak ho zase přestanu na nějaký čas používat, pak se k němu zase vrátím a pak ho zase přestanu používat, takže prosím, jsou intra v pohodě věc nebo to jenom zdržuje video? Nevím, jestli intro, který má 4 vteřiny, může zbytečně brzdit video, ale vím, co rozhodně video brzdit může. A to je, do Vánoc už vám sice tenhle ten merch asi nepřijde, ale to nemění nic na tom, že byste si během svátku nemohli udělat radost. A pokud vás zaujala moje mikina, nebo byste chtěli moje tričko, nebo byste chtěli můj náramek, tak můžete naprosto jednoduše najít dolů do popisku, anebo se kouknout sem nahoru na kartu. No a pokud mě chcete podpořit nějakým jiným způsobem, tak mě rozhodně můžete kopnout like po tohle video, anebo mi můžete přihlásit odběr, což mi udělá velikou, velikou radost. Já jsem tak velký žebrák, to není možný. Jo, a pak jsem si ještě vzpomněl, pokud byste chtěli na můj Instagram. Vítám vás ještě jednou u dalšího videa. Dneska tady máme 60. díl Brawl Stars, což je jubilejní díl a zasloužil by si to něco speciálního, a tak budem dneska zase klasicky utrácet. Do Brawl Stars totiž dofrčel, nebo spíš doplul, novej pirátský update. Jsem si 100% jistý, že jste viděli moje video o updateu, pokud ne a nevíte, co všechno tady ten update obnáší. Fakt se na to koukněte, jo, je to skvělý video. Když já se koukám na tohle z toho menu, tak mi z toho zase jenom a jenom hrabe, protože oni už fakt neví, jak s tím víc hýbat. Ty tlačítka už jsou zase úplně jinak. Oni to update, co update mění a ty tlačítka rozhazujou. No nic, samozřejmě víme, je to jenom o zvyku. V menu se teda změnilo rozprostření políček, máme tady nový background a dokonce když zapnete hru, tak tady máme nový načítací loading screen. To nedává smysl, načítací loading screen. Právě se na vás usmívá můj 11-kový crow. Mimochodem, já vás musím odkázat ještě jednou, pokud jste neviděli moje nejnovější video hned po tomhle, tak je to naprosto bombový video, kde se dozvíte a kde uvidíte, jak mi crow padnul. Ano, přímo ve videu, takže to najdete taky tady nahoře na kartě, taky se tam určitě běžte kouknout. Nebudeme procházet všechny ty novinky, co tenhle ten update přinesl, to by bylo zbytečný, bylo by to nadlouho a navíc už to všechno moc dobře znáte a víte. A tak se podíváme na něco speciálnějšího. Když jsem v tom českém Brawl Talku představoval ty dva nový brawlery, tak jsem vůbec neznal jejich raritu. Samozřejmě neznal jsem to ani z toho originálního Brawl Talku, kde to Ryan s Denim představovali, nikdo doteďka prakticky nevěděl, jaký budou mít ty nový brawleři rarity. Teď už to víme, je to Epic a je to Mythic. Momentálně to totiž k sehnání B, což je nová brawlerka, epický hodnoty, proto mi to teďka shop nabídl. No a pokud bych si chtěl koupit Max, novou mythickou brawlerku, tak bych si za prvý musel počkat 2 dny a 12 hodin, než to přidají do hry. No a tady by to bylo trošku těžší, protože jak jistě víte, tak mythické karty v shopu nejsou ani trošku levný. A nakupování takovýhle věcí už pak fakt hodně leze do peněz, takže Max bych nechal na nějaký větší opening. Stejně jako tu Sandy, která mi ne a ne padnout. Bídra stojí 170 gemů, já jich mám 127, což znamená, že mi chybí 43. Dobře, já. Jste nevěděli, že to byl dvouminutový střih teďka. Jo, ale 50 gemů se samozřejmě koupit nedá, dá se jich koupit buď jenom 30 nebo 80 a těch 80 už stojí o 80 korun víc. Ale já vím, že jsi koupil ten merch, já si to můžu dovolit. Děkuji ti moc za podporu. Přesně díky téhle podpoře já teďka můžu skupovat tyhle ty úžasné oferky. Vše připraveno, nákup proběhl úspěšně, 80 gemů je mých a já si teďka můžu jít koupit novýho epického brawlera. Vykašleme se na nějakou epickou hudbu, všichni moc dobře víme, co tam je. A moje tipy byly správné, dámy a pánové, je to B. Mám 5. z 5 epických brawlerů. No není to úžasný. Ještě tady všechno freebox, pokud mi Sandy padne tam, bránit se nebudu. Máme tady teda 22 coinů, Tika a Gina. Skvělý. Máme tady docela pěknou nabídku vánočních skinů za velice, velice přijatelný peníz. Ale gemy už jsem kupoval, další nemám, teďka na to kašlu. B je tady, selectnul jsem jí, zapínám s ní solo showdown klasicky a uvidíme, co dokáže. Hádejte, kdo se zapomněl přepnout na data. Fuh. No dobře, tak já si jdu nechat zabít. Ne. Hra, ve který jsem se zapomněl přepnout na Wi-Fi, není hra. Děkuju. To Brawl Stars vypadá úplně jinak. To je všechno takový předělaný trošičku. Je to sice. Ty změny jsou sice mírný, ale je to příjemný. Tak, všichni se shodeme na tom, že Brawl Stars se mnohem líp prostě hraje na datech. B je teda sniperka, stejně jako Piper, má jeden ammo bar, stejně jako Karl, ale síla její střely se nenásobí vzdálenosti, jako to má Piper. Co se tady děje? Tady bude velký brawler, tady bude boss, nějaký ne. To je jenom pitičkový showdown, tak to je velice v pohodě. To je velice v pohodě. Čapnu tady ty čestky na prostředku, nebudu s tím chodit v žádných hráčích. Možná tady toho Leona čapnu. Jo, ten dostal pěknou ťavku. Ten dostal pěknou ťavku. Ještě jednomu dáme? Hej, on provokuje úplně, on fakt neví, co chce. Ne, ta tady je bůstla, ta tady je bůstla. A máme tady další taru a já jsem obklíčený. A já jsem úplně v háči. Může mi někdo vysvětlit, co mám teďka dělat? Co mám teďka? V klidu, do další hry, v klidu. Nepřátelská by mi tady pomáhá sundat čestku. Za to jí velice děkuji. Je úplně zvláštní, jak se tady vlastně vůbec neřeší to nabíjení, protože prostě B versus B, buba máme jeden ammo bar, jo.
Ne, cože ona mi dala za 2200? Já vím, že ona má nějakou schopnost, že se jí to nějak ráno co ráno zvyšuje ta damage, ale já nechápu, jak to funguje úplně. Jakože když ona hitne jednoho hráče, tak je to hitem co hitem silnější? Jakože to takhle působí? Třeba na čestky to nefunguje, to hituju pořád 800. U čestek jsem teda nic nezaznamenal, ale můžeme si to vyzkoušet na téhle bibině. Ona se chce týmovat? Já se nechci týmovat. Jinak hrajeme na nový mapě, vypadá úžasně tahle ta mapa, velice mě potěšila. Hele, 880, jo. No a teď schválně. Jo, pojď, no tak ale teď to vyžeru. Ne, dobře, nevyžeru, dobře. Dobře, já si to chci zkoušet, 1040. Tak tohle úplně nepůjde být, to není dobrý jako tyhle hry, to není ani trošku dobrý, vůbec se mi nelíbí zatím. Hit, za 800, jo. Já chci ještě jeden, já si musím něco ověřit, zůstaň. Hodná bí. Zase 800, co? Ona ale když něco hitne, tak má chvilku nad hlavou takovou včelku jakože. A já nevím, jestli to znamená jakože v tu chvíli dává větší damage nebo co. Ale nejspíš čím víckrát někoho trefím, tím líp, budu se prostě snažit lidi trefovat rychle a za sebou. Teďka mám včelku, jo? A teď jsem dal 2641 hitem s dvou powercubovou B, kterou mám na prvním levelu. A to jenom proto, že jsem měl kolem hlavy nějakou včelku, která mě prostě boostla v tu chvíli. To si děláš srandu. No a teď jsem dead, že jo, jestli mě hitne. Já se nesmím nechat hitnout prostě. V moment, kdy vás bí jednou hitne, vodní utíkejte na ten druhý hit, protože pak je to nabitý. A já nevím, jestli to nabití je nějak limitovaný, nebo jestli je to prostě, hele, teď mám nabito. A zůstane mi to nabitý pořád? On je to nabitý pořád, to není limitovaný, takže teďka mám prostě hit tady za 2000 nabitý. Teď jsou tady ty včelky, že jo? Který udělali úplný nic. No dobře, výborně, dobrý, obklíčený, mrtvej. Zatím úplně perfektní hry, ty jo, nemůžu si stěžovat, fakt. Brawlerka je to mrtě zajímavá, ale ty hry jsou s ní fakt strašně těžký. Obzvlášť teďka, když prostě to všichni zkouší, má to každý druhý. A pak jsou tady lidi, kteří to nemají a přesně na tyhle ty brawlerky si berou největší counter brawlery, jestli mi rozumíte. Já si to chci od tebe nabít, pojď. Jest, teď mám nabito a teď ti můžu dát tolik, teď ti můžu dát 2200 jedním hitem. No a teď... Teď umřu, to je dobrý, no. Já co jsem s ní začal hrát ty hry, tak část mojí duše úplně umřela, já jsem z toho úplně smutnej. Jak tady prostě dostávám strašně na prd. Dobře, v klidu, tohle je fakt hrozná mapa nabít, to je úplně příšerný, jo. Já jako nevím, jestli byl Showdown nejlepší nápad, ale já nic z něho nehraju, takže prakticky jsem nad tím ani nepřemýšlel, že by tady byla nějaká jiná možnost, jo. Nabil jsem si a teďka, boom, ne, ona má nabito, oh, tak tahle byla nabitá, tahle střela, to bylo jasný. A já teďka můžu vzít ještě tohle z toho. A reálně teď bych měl někoho hitnout úplně takhle, ne? Viděli jste to? 6000 jedním hitem a to jenom proto, že jsem byl nabitý a že jsem měl boost. No to si děláš srandu, tak to byl extrém. Probíje tahle mapa fakt extrémní. Ale jako má strašně málo HP, ještě já jaký mám na malém levelu, že jo. Ty brďo, on je fakt sniperka jak svině, viděli jste to teďka? To bylo neskutečný, co jsem s ní tady teďka předvedl. Máme tady 8-bita, který mě může hrozně snadno zabít, ale já můžu taky snipenout, ten snipe se nepovedl. Ale bude mít málo HP, já jsem si teďka nabil svoji super schopnost, jo. No a ono to nestačilo, vůbec, výborně. Každopádně, tohle už bylo třetí místo, to je velice v pohodě. Já se s váma dám teďka ještě poslední hru, při kterými nejspíš dojdou nervy, když na to tak koukám. A zjistil jsem, že se vůbec ze začátku nevyplatí po čestkách, ale vyplatí se jít po hráčích, protože stejně tu jednu čestku získáváte tak strašně dlouho, že radši prostě někoho budete rovnou zabít. Tak, teď jsem si to nabil, teď ovoc... Dobře, třeba jindy, nevadí. Třeba jindy, ta byla nabitá, mám pocit. Ta byla hnusná. OK, ta má nabito, ta je velice hnusná. A už má zase nabito, a já můžu jít úplně pryč, protože za chvilku budu mrtvej. Hit, teď mám nabito taky, výborně, teď bych se mohl vyhýlovat. A teď prostě jenom počkám a najdu někoho, koho bych mohl zabít, ne? Bum. Ne, já to vysnul do pařezu, tak to je hrozný. Počkej. Ale ty včelky můžou jít i přes zdi, ne? Se říkalo, že jo? Ne? Já myslím, že se říkalo, že jo. No to si děláš srandu. To si děláš srandu, co mám dělat, jsi nabustěná, co mám dělat? Dobrý. Tohle by bylo z dnešního videa všechno, já mizím, já doufám, že se vám líbilo, pokud jo, rozhodně mi můžete dát like, přilažte mi odběr, koukněte se do popisku, kupte si můj merch a zkuste si zahrát s B a napište mi, jak vám to s ní šlo, protože mě to moc nešlo. Mějte se krásně, ahoj.